Chtěl bych vám představit Little Black Box, druhá verze. Je to taková šikovná krabička, která vám vlastně po síti stáhne z internetu všechny filmy a seriály, co byste mohli chtít vidět. Já jsem třeba ještě nenarazil vůbec na nic, co by nebylo k dispozici. Start je poměrně rychlý. Funguje to na Xbox Media Centru. Teď se podíváme vlastně na úplně úvodní spuštění a nastavení. Všechno je to hrozně jednoduchý. Při prvním nastavení si tam vlastně jenom takhle nastavím češtinu. Chvilku to přeblikne a už je to česky. Pak si můžu nastavit úplně stejně jazyk titulků. Vlastně tady už nemusím řešit vůbec nic. Všechno funguje hned po zapojení. Teď se mi načte znova celé Media Centrum v češtině. Je to strašně jednoduchý. Všechno tady funguje vlastně na bázi doplňků, takže já si tady zvolím třeba filmy. A tamhle vlevo dole už si můžu dát přidat obsah. Ono mi to nabídne buď oficiální nebo třetí strany. Mě samozřejmě zajímají ty z třetí strany. Tady se mě to ptá, že v mojí zemi může být některý obsah nelegální, což víme, ale pro vyzkoušení si to přijmeme. Nejlepším doplňkem na filmy a na seriály je vlastně Genesis. Je to největší databáze filmů online. Takže já si to tady takhle najdu. Movies by Genesis. Stačí jenom kliknout na OK. Ono se mě to zeptá. Potvrdím, že to chci zainstalovat. A v tu chvíli už se mi vlastně všechno stahuje. Je to velmi rychlý. Je to okamžitě nainstalovaný, okamžitě stažený. Teď se to chviličku bude aktualizovat, protože všechny ty služby se pravidelně aktualizujou, což je taky skvělá výhoda. A vlastně je to tady. Já si tady můžu nainstalovat samozřejmě třeba i seriály. Takže se vrátím takhle k seriálům. Udělám vlastně znova úplně to samý. Tady si přidám obsah. Zase chci obsah třetí strany, který může být nelegální, ale já ho takhle chci přidat. Načte se mi seznam všech doplňků, co tu mám. Já mám nejradši takhle to vyhledávání přes jednoduchý seznam More. A tady je třeba Barrandov, nebo opět Genesis, anebo taky česká služba BeFun. Tak zkusíme tu, zase jenom jednoduchá instalace. Velice rychlá. Zase se to jenom zaktualizuje. Rázem je všechno k dispozici. Já už to tady mám. Jenom si to rozkliknu. Takhle vypadá třeba rozkliknutá služba BeFun. Když se budu chtít koukat na Akta X, tak si je tu najdu a už můžu jet. V praxi, když si večer budu chtít pustit film, tak si takhle jenom najdu na filmy, kouknu se na tu službu Genesis a můžu si tady vybrat podle spousty filtrů, ať už je to jazyk, nebo je to nějaká popularita, žánr, to, co je třeba zrovna teď v kinech. No. Nebo můžu dát vyhledávání, samozřejmě všechno funguje. Já osobně mám nejradši vyhledávání tady podle let. Takže si kouknem třeba na letošní filmy.
stahuje se vlastně celá databáze těch filmů. Teď je v kinech Kapitán Amerika, tak se na něj můžeme podívat. Načte se mi databáze streamů, co jsou všude po internetu. Vlastně mi to takhle hezky integruje do přehledného seznamu. Jak vidíte, jich tam skoro 400, tak ale já klidně zkusím ten první. Teď se mi část toho filmu samozřejmě musí načíst do paměti. U rychlosti načítání filmu záleží samozřejmě vždycky na tom streamu. Když mi nevyhovuje, můžu si zvolit další. No. Můžeme poskočit někam dál. Je to super jednoduchý. Takže film běží. Já si dám OK. A tamhle nahoře si najedu na titulky. Film se mi zastaví a nabídnou se mi titulky ze serveru opensubtitles.org. Mám dobrou zkušenost, většinou stačí přesně ty první. Chvilku se stahujou a už jsou tam. Když si stáhnu tady tlačítkem na ovladači, můžu regulovat posun titulků, jak vidíte. Plus minus, libovolná částka, tak jak chci. Abych si to skorigoval, takže i titulky, co mi vlastně nesedí, tak sedět můžou. Je to jednoduchý, stahujou se mi k tomu informace. Jednoduchost sama.